Ježišmarja, ten Pepa. Ale prosím tě, Romane, chraňte ze zadu tu boudičku druhou, jo? Když se tam podívat na to. Potáhneme jeden proud nebo dva? Klidně dva, jak chcete. Kluci, chraňte tu druhou chajdu, jo? Jo, určitě. Kluci, dělejte, začíná vám tady hořet. Honzo, chraňte tu druhou chajdu, jo? Chraňte tu druhou chajdu, ta nesmí schořet. Ještě jakoby z boku, jo, od to. Zatáhněte to! Kluci bezvadný. Kluci jedou tady s termokamerou, tak si budeme hrát s ní chvíli, jo? Ty do toho budeme mít druhým proudem, ne? Ne, dobrý zatím. Teďka budeme si ukazovat termokameru. Přijeli sem kluci s tím. Si vám vybaví tu termokameru, jestli Chceme určitě se na to podívat. Si nám to ukázat. No to je jednoduchý, to jenom držíš a koukáš na to. Jo. Kluci se rádi na to podívají. To se taky podívat, Tome, do termokamery. No, ale na tuhle drahovou. Teďka prodávají jenom deskou, je taková hezká pogumovaná, ale to je stejně. Běžte za ním, když se... Kluci, běžte za ním, on tam má tu termokameru, běžte za ním. Běžte se na to. Padá oheň, jo?
konečně vidíme. Tak co to má, co v tom vidíš? Jo? Kluci, vyzkoušejte, podívejte se do ty termokamery. Budeme kupovat 30 takovou slabší, ale... Ale stačí jenom malinko třeba fyzických plamenů a na tráva a hrozně to mění ty hodnoty. A opravdu, když to podíváš k těch plamenů, tak tam ta teplota narůstá. Ukaž Honzo. Vidíš tam něco? Paráda. Je tam maličká. Kluci, budeme potřebovat potom asi háky a pak, až to spadne jinam, tak aby se tam nějak nahrnuli, jo. Tady není moc velký bordel po nás. To je fofr, no. Ale ještě 112 převzít. No. Ani 112 ještě nepřevzít. Keříčí to asi odnesl. No, ty keříky, ty jsou v prdeli, no. Ty vzadu jsou jasný, no. Hořek, jaký kousek? Musím tady z jedné strany bude. Škody než místě. Víče fotek, kterou mám. Stačí ne? No, konečně oheň vyfotím. Tak to viděl, ale vy to si bejtě. Konec. My ne, my jsme tam nebyli.